pozor. Nafurmal jsem po vnici, ale můžete, když to podívat. Podíváme se na důležité okamžiky, které rozhodly tento zápas. Pavel Hašek takto napřáhl nechytatelně levé tyči. Bylo to 1-0 pro Dynamo České Budějovice. No a pak přišel moment, 5 minut před koncem zápasu, kdy něco podobného udělal Jan Jeřábek. Vystřelil krásně k tyči. Brankář Zdeněk Křížek byl krátký. No a my už čekáme na první rozhovor, který obstará kolega Lukáš Pečeně. Takže Lukáši. Tak je tady možná nejlepší muž druhého poločasu Jan Jeřábek. Vy jste se dlouho zastřeloval a pak to vyšlo. Jo, furt mě vycházely střely na levou slabší nohu a ta poslední už vyšla za pleť pánu a aspoň jsme to vyrovnali. No. Byla to ta taktika, že začnete střílet místo centrů nakopávaných, které moc nefungovaly? No, tak oni tam mají vysoký stopery, takže nám to tam sbírali ty centry. Tak jsme si říkali už i na začátku zápasu, že musíme tu střelbu pokoušet a za pleť pánu tam jedna spadla. No. Dobře, díky. A Jiří Krejčí, vy jste přestali hrát vysoké nákopy a začal Jeřábek střílet a vyšlo to. Byla to taktika? No tak samozřejmě, že hráčům hlavně těmhle středovým, jak je Kudrna nebo Jeřábek, říkáme, že prostě je potřeba střelba ze střední vzdálenosti. Dneska ať Kudrna i Jeřábek stříleli, takže určitě k tomu nabádáme. Takže 100% jsem rád, že tam zase nevymýšlel nějakou kulišárnu a že vystřelil. Dobře, díky moc.